projekt se jmenuje Change It. Jméno vlastně vyjadřuje to, co je na botě nejzajímavější, a to, že jsou uvnitř magnety a máte různé magnetické ozdoby, které můžete na boty dávat. Při navrhování boty jsem hodně myslela na to, co sama chci při nošení bot a co chtějí i lidé. A to mít jednu základní krásnou botu a různé možnosti, jak ji variovat na různé příležitosti. Bota je nositelná, podle mě zajímavá tím, že se může měnit. Projekt byl pro mě určitě výzvou a zajímavou zkušeností a dělat boty určitě chci a je to krásná věc a strašně zajímavá a moc mě to bavilo.